Tak dobrý večer, jsem teda úplně nadšený, že jste přišli takhle o prázdninách, to nikdo nečekal. No, ono to opravdu nečekal nikdo, jo. To k tomu došlo, to ani nevím, jestli vůbec, že je to na záznamu, tak já to nemůžu říkat. Došlo k tomu sérii nedorozumění s nějakýma jinýma pořadatelama, kdy mě bych to řekl, vyčerpal jsem všechny možnosti komunikace. A já to vždycky říkám i lidem, kteří třeba řeší partnerské vztahy, tak jim říkám, základ je domluva, dohoda. To je základ. Ale samozřejmě musí být obou strana, oba musí být spokojený a oba musí tu dohodu dodržovat. Ano, můžeme časem zjistit, že dohoda vyžaduje revizi. To se stane. Já jsem jednou byl u takové manželské dvojice. Vlastně se ukázalo, že to byla moje taková kamarádka, teď tam byla její matka, byl tam i otec, takový strejda, jako skvělý večírek, prostě jsme měli u ohně, se grilovalo. Já druhý den říkám, to strejda sympatický, ale nevšiml jsem si vůbec, že by měl něco podobného ani jako matka, ani jako otec. Jako to se pozná, ne? Jako nějaký obtisk toho genu tam by musí. To je zvláštní, jako není z nějakého jiného manželství. Ona říkala, ne, to vlastně není strejda. To je muž, který žije s tou matkou mojí, jako jo. A jsem říkal, jsem necítil pnutí mezi jako tím tvým otcem a tím tvým strejdou, teda jako. Krásně seděli, hezky si povídali. Ona říkala, no takhle, to je stav, do kterého se došlo časem. Původně tam to nebylo takhle na pohodu. Otec ředitel školy, který vlastně po čase ta matka, ta jeho žena, že, matka této kamarádky, říká, hele, já ti to neberu, buď ředitel školy, ale aspoň 2 dny v týdnu budeš věnovat rodině. Jinak prostě to nepůjde. On řekl, tak dobře, pak to 2 roky zkoušel, pak řekl, že to nejde. Že prostě skutečná žena je ta škola. To byla ta manželka. On řekl, tak já si prostě musím někoho najít. No, tak se nedalo nic dělat, že jo. Pak se to chvilku pralo a pak tam hezky spolu seděli, jak si rozuměli, krásně. Tak to je revize těch dohod, jo. Ale pak taky může se stát, že prostě ty dohody fakt nefungují žádný vůbec. No tak co vám zbyde? Já tomu říkám, to je rozhodnutí. Jo? Rozhodnutí, už nepotřebujete dohodu. Když vy se rozhodnete, tak co byste se s kým domlouvali? To je vaše rozhodnutí. Vy si za ně nesete zodpovědnost. Akorát, že obvykle vede pryč z toho vztahu. Já jsem jednou měl takovou. Žili jsme spolu 10 let a ona vlastně, jsem zjistil asi po 3-4 letech, že když se jako komunikuje, a já mám rád v té komunikaci, když se postupuje, jo, ne jako v Americe, že první den už jste v nejhlouběji a dál už se nikdy nedostanete. Já si myslím, že ve vztahu prostě je možný postupovat dál a dál a dál. A tady jsem zjistil, že jí to jako ochromuje, jo, ona se vypadala občas, že třeba i umře. Jo, nemohla dejchat, prostě teď byla, ona říkala, že se škrtila, když se rodila, tak se jí tady udělala rýha striangulační a prostě fakt jako symptomy byly jako tvrdý, jo, tak jsem si řekl, no nemůžu jí takhle přece týrat komunikací prostě, jo. Tak to jí to nechám bejt. Tenkrát jsem se naučil bejt sám a říkal jsem si, já to nechám bejt a až ona bude chtít o něčem mluvit, tak budeme mluvit. Trvalo to 6 let, než ona chtěla o něčem mluvit. A víte, co se stalo? Já jsem byl překvapený. Mě to už nezajímalo. To bylo na tomto zvláštní. Jako já jsem si myslel, že to rozhodnutí dělám proto, abych otevřel nějakou možnost v tom vztahu. Ale nebylo to tak. Jo? Ve chvíli, kdy ona přišla, že chce mluvit, tak jsem zjistil, že mě je to fakt ukradený. Jako, no. Záhada. No a s touhle pořadatelkou to bylo podobné. No. Tam to bylo rychlejší teda jako. A zjistil jsem, že už mě to nezajímá, tak jsme zrušili tu akci a protože jsme s Ondrou teda se vídáme velmi vzácně, tak jsme si řekli, že zkusíme aspoň třeba se sejít jako na nějakou možnost si zahrát a tím pádem my tady máme to, vnímáme to jako přátelský prostor, který prostě je harmonický a ačkoliv má ohromný množství nevýhod, tak má jednu výhodu, že
celkově je to dobrý, jako jo, že celkově... Pak ty nevýhody člověk jako zapomene, jo, že třeba nemáte vzduch a tak, jako... I když jsou všechny okna do kořán. Tak proto teda jsem rád, že jste přišli, protože jsme to nečekali, že to bylo na poslední chvíli. A když jsme uvažovali o tom, čemu věnovat teda, řekněme, nějakou tu meditaci nebo nějaký druh rozjímání, tak prostě, když teda budeme hrát hudbu, tak zrovna to napadlo Zuzku Bičíkovou, že bychom mohli teda mluvit o té hudbě, protože to je fenomén, který, bez kterého se nedá existovat, že jsou možná lidi, který hudba nezajímá. Já teda mezi ně rozhodně nepatřím a přiznám se, že neznám mnoho lidí, který hudba nezajímá. Jo. Většinou jsem si všiml, že ať už to má hozený kdokoliv, jakkoliv, tak má nějaký druh třeba hudby, kterou... Jo. Alan Vitouš třeba, který s náma hraje. Jednou jsme jeli autem, řidič měl tam puštěný rádio, Alan si sednul do toho auta a po 10 vteřinách řekl, můžeš to vypnout. Bylo vidět, že má vztah k hudbě. Silný. No, protože z rádia hudba nehraje. Jo, rádio nehraje hudbu. Jo, rádio vysílá takový piliny. Jako. To není hudba. Ten Alan to poznal hned a já jsem mu říkal, čeče, to tě obdivuju, já to mám teda jinak. Já jsem tu hudbu neslyšel, dokud si o ní nepromluvil. Jo. Já to mám takhle, jo, že sedím teď někde a neslyším nic, žádnou hudbu a najednou někdo řekne, to je ale zvláštní hudba. Říkám, fakt, tady něco hraje, jako. Protože to není hudba. Jo, jakmile hraje hudba, tak to já slyším, ale tohle ne, jako, to se omlouvám. Prostě to není hudba. Jeden interpret, jeden autor, jeden textař a prostě zřejmě jeden posluchač takový. Rozmnožený do mnoha exemplářů. Tak co to vlastně je ta hudba, jo? Nevím, jestli znáte, já mám rád hrozně jeden vtip, který říká, že když Bůh řekl, budiš světlo, tak zvuk už existoval. Starý alchymisti třeba říkají, že když se rozlišuje, že bereme to jako hlavní smysl je sluch a zrak, nevím proč, hlavní smysl je čich. To je jako hlavní smysl, který máme. Ale my, protože jsme rozvíjeli mysl, tak ta mysl bere kapacitu tomu čichu. Jo, čich v podstatě, proto je to živočich. Jo, je to jako živej čich, který jde za nosem, že jo? Nos je jako, máme nejvíc vepředu. Většinou, jo? Někdy pak vystoupí ještě jiný orgán, ale prostě primárně to je nos. A to ještě jenom u půlky pohlaví, že jo? Jako. Zatímco nos máme všichni. Mimochodem odpovídá to, říká někde Suznil, jo? Že je to tak, že jo? Že vlastně oči jsou varlata a nos je vlastně penis, jo? Takže ono to přirovnání není úplně, jako, úplně tak mimo, jak vypadá. Ale vlastně ten čich my ho nestrácíme, on tam pořád je, ale ta mysl je velmi zajímavý orgán, který odebírá kapacitu našim smyslům. Jo? Kdybychom mysl uměli vypnout, tak náš čich zachytí asi tak miliardkrát, nebo spíš to se dostane k nám. Jo. Byl případ chlapa, který právě měl nějakou zvláštní neurologickou poruchu, kdy měl čich jako pes. Ono by mu to jako nevadilo. On říkal, že jel třeba tramvají a věděl, co má ta paní v tašce. Jo, jako. Celý ten nákup on věděl. Jako. Tam byl jediný problém, že jako ztrácel ty lidské schopnosti a to ho přivedlo k těm doktorům. Jo? Jako on jinak tohle ten čich byl dobrý. Jako. Tomu vyhovovalo, že se psem asi dobře rozuměl. Očuchával ty patníky, přesně věděl, co tam je za vzkazy, jako, kdo tam kdy byl a proč. A v jakém byl rozpoložení, ale nějak s lidma to nějak nefungovalo. Manželka si stěžovala. Takže pak ho léčili a jak ho léčili, tak vlastně ztrácel ten čich. Jo, protože tam na to místo, kam se vlastně stěhoval ten člověk, kam se stěhovala ta lidská mysl, tak tam odsud zase odcházel ten čich. Nebo ta schopnost, jo, zachytávat to. To znamená, že my, jak říkám, pro nás ty nejpodstatnější smysly jsou sluch a zrak. Přičemž už alchymisti říkají, že zrak je... To je takový zvláštní smysl, jo. Mě říkal jeden doktor, a mám důvod tomu věřit,
že tělo před imunitním systémem skrývá existenci oka. Tělo prostě vyvíjí ohromnou energii na to, aby se imunitní systém nedozvěděl o tom, že máme oko. Já říkám, proč? Protože imunitní systém by existenci oka vnímal jako existenci cizorodýho prvku a snažil by se ho zničit. Takže ten imunitní systém, jako to tělo, jako to skrývá, jo? Aby se to ten imunitní systém nedozvěděl. Jako. To je přece zajímavý. Já nechci říct, že zrak přímo souvisí s egem. Jo? Přesto k němu má nejblíž. Z těch smyslů, který máme, ten zrak k němu má nejblíž. Taky si všimněte, že vlastně ve chvíli, kdy právě hudba přestává být hudbou, tak se začíná vizualizovat. Jo, přestává být, jako, kde jako přijdou dva pitomci a jenom hrajou. Ne? To musí se svítit, něco tam musí kolem toho se promítat. Jo? Samozřejmě, čím je blbější ta hudba, tak tím musí být lepší ten, to okolo. Aby si lidi nevšimli právě, že to není hudba. Jako. Se zaměstná, to je, on to někdo říkal nejlíp. Jo? Ty lidi slyšejí to, co vidějí. Vidějí show, vidějí velkou kapelu, vidějí prostě velký jako monstrum, tak je jasný, že to bude skvělá hudba, přece ne. A to už nepoznají, že to není hudba. Jo, protože jsou ošálený tady tím. Zatímco jakoby v té alchymistické struktuře se říká, že bych to řekl, tady to obráceně, jo? Tady jsou ty lidi matený tím, že slyšejí to, co vidějí, zatímco alchymista říká, to tak není. Člověk, když nezachytí věci sluchem, protože jestliže teda zrak by souvisel s egem, pak sluch souvisí s duší. Výrazně. Výrazně hlouběji. Nevědomí lidi, říkal mi to jednou Jarda Dušek, že koukali na nějaký film, ve kterém on hraje jako velikýho hajzla, a oni to nevidějí, že oni jenom slyší ten hlas. A říkají, ale tenhle člověk prostě není zlej, že jo. Oni to slyšejí, protože z toho hlasu slyšíte tu duši. Jo, jako to oko vás zmate, ale sluch ne. Sluch vás nikdy nezmate. Slyšíte přesně vyladění tónu duše. To znamená, že bychom mohli říct, že právě proto, mimochodem nevím, jestli víte, že absurdní svět je svět hluchej. Jo, to je svět, který je hluchej. Je tak naplněný tím egem, že se stal hluchým vůči duši. Samozřejmě. Duši nebude poslouchat. To říkal jednou jeden režisér Krejčík, nebo jak se jmenoval, že furt nevěděl, co je absurdní, jo? Protože vyrost v komunismu. Jo? A že furt slyšel, že něco je absurdní. A on, že nevěděl, co to je jako absurdní, a že pak byl jednou v Paříži na nějaký výstavě a najednou stojí prostě, tam je 8 proudů, 4 tam a 4 tam, a on stojí na jedné straně té cesty a potřebuje se dostat na tu druhou, stojí tam už 2 hodiny a ví, že se tam nikdy nedostane. A říkal, konečně jsem zažil absurdní pocit, prostě jo. Konečně jsem věděl, co je teda být jako v absurdním stavu. To znamená, to je hluchý svět, jo. Zatímco naslouchat, ladit se na tyhle ty jemnější tóny, který vnímáme, a zejména třeba alikvotní, tak to nás spojuje s duší a alchymisti říkají, že teprve to, co jsme uslyšeli, opravdu, to můžeme uvidět. To je hrozně zajímavé, tohle. Že teprve, když to pustíte ke své duši, tak to může vytvořit ten obraz. A proto ta manipulace probíhá v obráceně. Jo? Zaplavíte někoho obrazem, aby si nevšim, že duše pláče, že naříká, že není si cená, jo? Že tam vlastně. To znamená, pojďme se zeptat, jaký je ten smysl té hudby, proč jako vůbec vznikla, jo? Proč ptáci ráno zpívají nejlíp, jo? Za toho rozbřesku. Proč je to nejintenzivnější vlastně, jo? A starý Číňani říkají, že, ale nejsou v tom sami samozřejmě, všimněte si, že veškerý rituální konání člověka je vždycky spojený s hudbou. Vždycky. Musí tam být hudba. Jakmile tam není, jak chcete vytvořit pocit něčeho posvátného? Hudba a tanec jsou nejpřirozenější vyjádření podstaty vesmíru. Já jsem měl, asi 2 roky mě to pronásledovalo, jsem měl furt sérii snů, kde s furt jsem tanec, všechno tančilo.
A já jsem si pak říkal, to je sakra, proč se mi to celý furt zdá dokola prostě, jo. A pak jsem si řekl, teď ten vesmír tančí, teď to je celý tanec prostě, jo. A ty sny už nemuseli se mi zdát, jo, protože jsem to pochopil. Proto se vždycky na povýšení pocitu, stavu, jakýhosi povznesení se používá hudba. Ale hudba, jo, on o tom mluvil už Sokrates, já to často zdůrazňuju tady to, protože mě to zaujalo, když on řekl, když chcete změnit svět, první, co musíte udělat, je změnit hudbu. Když chcete skurvit svět, skurvěte hudbu. Tak to je. Ty lidi si toho nejdřív nevšimnou, ale doporučuji vám, udělejte si exkurzi třeba jenom do pop music v roce 1930. Jsou tam harmonie, melodie, úžasné rytmy, texty něco říkají. Dokonce se někdo soustředí ještě na to, jak je ten text napsaný, třeba jak se frázuje, nebo jo, jako, jak je nastavený, jak rytmizuje. Jo, jako. Ale byla to pop music, pokleslá hudba. Už to byla pokleslá, už v tu dobu to byla pokleslá hudba. Nesrovnatelná s nějakým Gershwinem nebo s něčím jiným. Jo, jako. Byla to pokleslá hudba pro zábavu. Stejná, jako dneska hraje v rádiu, teda ne stejná. Že jo. Jenom můžete vidět, kam se posunula ta bezduchost. Jo, jak se proměňuje ta hudba, jak se z hudby vlastně stává nějaký druh jenom jako výplně, jak říkám, pilin. Pilin prostě, který postupně si na to zvyknou lidi, oni si na to zvyknou. No co, jako přijete do restaurace, tam hraje, ne hudba, jo, něco se tam line takhle. Řeknete, a jste tam sami. A řeknete, nešlo by to vypnout. Ne, majitel to takhle chce. Majitel to. A já tady sedím sám a nechci to poslouchat. Majitel to takhle chce. Tak jo, tak naschledanou. Tak se tady poslouchejte dál, že jo. Šílený. Fakt šílený. Kam se to posunulo. To znamená, ale tím se nemusíme, no tak ne, že se tím nemusíme zabývat. Musíme se tím zabývat, že jo, protože prostě to je, předtím nikam neuniknete. Já vím, že ještě třeba Jung psal, že on psal, když se posedím do restaurace, je to pro mě místo klidného rozjímání. Kdyby tam někdo například začal preludovat na piano, jsem připraven ho insultovat. Jestli si nedovedu představit vlastně, říkám, kam se to jako posune, jo? Kam se ty normy, kam se posune to, na co si jako zvykne člověk na všechno. Jak i z té hudby se vytratí i to posvátno, i v těch kostelech najednou. Mně to vždycky přijde, že tam slyším básničky a nějaký takový. Ta hudba není živá, jo? Nepramení z přítomnosti, nepramení z toho, odkud má pramenit. Ta hudba má vlastně pramenit z přítomnosti, z nějakého napojení na nějaký zdroj a má prostě proudit tak, aby vám, člověku, který se toho účastní, otevírala prostě jeho mysl směrem právě k Bohu, k božství. Proto to je smysl hudby, to je její smysl. Další smysl, který má, ohromný, fantastický, nevyžaduje slova. Já když jsem dneska přemýšlel o tom, jak vůbec uchopím jako tohle odpoledne, tak jsem si říkal, že přece kolik je na světě slov? Furt někdo mluví. Ale mluví lidi, kteří neumějí mlčet. Když umí mlčet, tak pak jak mluví. Jo? Indiáni říkají, jestli někdo chce být užitečný pro svůj kmen a 40 let mlčí, tím nastřádá sílu, kterou pak může předat tomu kmeni. Houbelec prostě, tady mele každý, kdo prostě umí mlejt, že jo. Tak to posloucháte a nejhorší na tom je, to jak říká Schopenhauer, když už na vás někdo mluví, rozhodně bude vyvolávat pocit, že vám chce něco říct. Ten pocit je v 98% případů naprosto scestný. On chce mluvit. On nechce nic říct. Jak říkal, že jo, jednu z nejlepších povídek má, myslím, Suchý. Umělec se to jmenuje. Říká, že uspořádal umělecké představení, za výtěžek nechal pozlatit špičku radničního hromosvodu, na kterou nechal vyrýt nápis nemáte-li co říci, neříkejte to. Vystoupení bylo dobrý, jo. Měl tam schnilý rajčata, který začal házet do těch lidí a který se rozprchli, jo. On vyházel ty rajčata, myslel si, že to má jako hotový, načež se ze tmy ozvalo, a to je vše.
Byl tam jeden divák, který ho to zajímalo. A Jean-Claude Carrière, který ho mám taky moc rád, tak ten zase říká, mluvit je vlastně nehoráznost. Je to nehoráznost. Poutáte pozornost druhých lidí. Je to omluvitelný jediným případě, že jim chcete něco dát. Neznamená to, že se vám to podaří. Jo? Ale pokud opravdu ze srdce toužíte těm lidem něco dát, pak se to dá omluvit. Jinak ne. Proto těch 98% případů, jak říkám, já vám navrhuju, věnujte tomu 4 minuty. Pokud ani po 4 minutách se neobjeví obsah, opusťte to. Jestliže tomu budete věnovat 10 minut, strávíte u toho půl života. Už vás to přeladí. Už budete si myslet, že je tam nějaký smysl. A budete ho hledat. A on tam není. To je nevýhoda slov. Jo? Oni poutají, zaměstnávají tu mysl a odvádějí ji vlastně směrem k tomu egu. Zatímco hudba to nedělá. Vždycky říkal profesor Machovec, že v hudbě a ve výtvarném umění poznáte vývoj světa zhruba 100 let dopředu. Protože hudebníci a malíři jdou hlouběji. Protože nemusí mít ty slova. Protože nemusí, to je laciný, jo? Je to velmi snadný vlastně použít slova. Jak říkám, k poutání pozornosti. Ale v hudbě to nejde. V malířství taky ne. To slovo není ta pomůcka, jo? Tam musí být ten obsah, tam musí něco jako být. Poněvadž jako, nevím, tak samozřejmě dneska už ty obrazy taky, někdo namaluje modrý proužek prostě a vystaví se to v New Yorku, že jo. Já se omlouvám, tuhle hru nejsem schopný hrát, jo, ale vím, že jsou lidi, kteří vám, a jsou to třeba i docela chytrý umělci a řeknou vám, já jsem tam strávil půl dne u toho modrýho proužku. Říkám, svědčí to o tvojich velkých kvalitách, ale ten proužek za to fakt nemůže. Jako. Schopnost jako doplnit prázdnotu máš fakt velkou. Jako. Váš si to. Ten proužek ten v tom hraje minimální roli, ale to je možná smysl moderního umění, že ne, to vůbec nic a člověk si to tam najde. Člověk si to jako dotvoří. Čím méně toho tam je, tím víc toho tam dáváte pak ze sebe. Já se omlouvám, jsem si teď vzpomněl takovou věc, která asi s tím vůbec nesouvisí, jo? Ale já když jsem s tímhletím proužkem, já když jsem poprvé navštívil ještě za komunistů muzeum v Římě, takový to vatikánský, tak se mi stalo to, že jsme tam s mojí tehdejší ženou jsme tam jako vkročili, tam je nejdřív takový úvodní, jako jsou tam hodně sochy a takový fajn, ale už vás to jako naladí a pak bylo oddělení etruský. A tam prostě byla taková černá vana z černého mramoru na takových těch lvých nohou. A mě nějak, já nevím proč, asi jak ten proužek, ale něco se tam stalo. A já jsem najednou do té vany, jsem úplně se ponořil do té vany. A najednou mě někdo tahá za ruku a to byla ta žena, která mezi tím obešla celý to muzeum. A řekla, jak dlouho tady ještě budeš, jako, zmizel čas, zmizel prostor, vůbec nevím, co to bylo. Ale možná, že teda něco jako ten proužek, no. Pojďme se ještě ptát, co to je stav ducha, který označujeme jako hudba. Existuje takový seriál, který jsem už několikrát doporučoval, jmenuje se Lucifer, je na Netflixu, má hodně dílů a 50% z toho je nechutná detektivka, jo? Ale těch druhých 50% je ohromně zajímavá metafyzika, jo? Fakt jako, aspoň teda pro mě. Jo? A on tam Bůh jako vůbec není, tam se vyskytuje ten ďábel, který tam přijde do Los Angeles, poněvadž už ho to nebaví v pekle. Peklo nechá jako bez dozoru. A asi po 45 dílech se jako objeví ten Bůh, jo. Ale on se tam nejdřív neobjeví, jako fyzicky ještě. On je nejdřív v jednom díle, který celý je takový zvláštní, protože ty postavy znáte, že jo, víte, která postava, co tam kde jako je. A najednou v tom díle každá ta postava je úplně jinde.
Ty postavy tam jsou, ale každá je úplně někde jinde. Je tam ta ženská, která právě hraje detektivku, že jo, tady najednou hraje herečku, která hraje detektivku. Najednou vidíte otce, který má být mrtvej, ale ten tam je. No a úplně na konci toho dílu promluví ten Bůh a říká, oni mě furt strašně podezírají z nějakých manipulací, jo. Já celkem nechávám to bejt, jako co, ať si každý dělá více mě něco chce. Já jsem jediný, co jsem udělal, že ta kulka, která měla zastřelit toho jejího otce, tak tu jsem přesměrovala o 10 cm prostě doprava, jo. Na to jsem použil svoji všemocnost. No a podívejte se, jo. Každý z těch lidí je úplně jinde, ale furt jsou to ty lidi, že jo. Povahy jsou stejný. Což jsem chtěl, abyste si uvědomili. To tam jenom promluví a potom zase běží nějaký díly a pak teda z nějakého důvodu ten Bůh už jako vstoupí i do toho děje, jo. Že tam jako je. Ale on nejdřív ještě se jenom blíží a to poznáte podle toho, že fotbalisti přestanou hrát fotbal a začnou zpívat árie. Prostě najednou přestanou hrát fotbal, zpívají árie, tančej tam, jo, jako. Policista dává hlášení a místo toho najednou začne recitovat, prostě krásně, jako vázaný verš, nádherná, skvělá řeč. A všichni nevědí přesně, co se děje, jenom ďábel to ví velmi dobře, říká, fotr se blíží. A to je ono, jo? To je vlastně ten stav té hudby. To je stav, ve kterém to božství, nebo já nevím, jak, co to pro koho vlastně jako znamená, vstupuje do člověka. Jo? Ono do něj vstoupí. Ano, máme všichni problémy, máme starosti, tady se hypotéka, tamhle to, tady někdo se rozvádí, ty zase se nerozvádí. Tady se to rodí, tady se to nerodí. A furt něco jako řešíme a najednou to přestaneme řešit. Najednou jsme v té přítomnosti a vlastně jsme jenom s tím zvukem, s tou harmonií nebo s nějakým tím způsobem uchopení. Možná by stálo za to ještě říct, že právě ty lidi před těma 100 lety ještě, jo, nebyli na tom tak blbě jako my, jo. Myslím v tomhletom smyslu, jo. Oni fakt byli ponoření, mnohem víc v té přítomnosti, jo. Mně říkal kamarád, já jsem to nevěděl, že třeba Igor Stravinský, který, že jo, přišel vlastně rozbořit ty dosavadní způsoby, kterýma ta hudba vlastně existovala. On rozbil vlastně všechno, prakticky. On byl jak ten Picasso. Tak to svěcení jara mělo premiéru v Petrohradě a z té premiéry několik lidí odvezli do Blázince. Rovnou. No, protože pro ně vlastně právě ponětí božství, kontaktu s božstvím mělo nějaký parametry. Jo? Byli zvyklí, že jejich mysl to nějak uchopuje. A najednou přijde Magor prostě, že disonance, lichý rytmy, hraje se to na 4, tančuje se to na 5, prostě, jo. Jako ty lidi skutečně, zřejmě ty nejcitlivější z nich, ty, kteří byli nejvíc vnímaví, prostě odvezli do Blázince. Nedali to, jo. Brali to takhle. Jo, dneska by někdo řekl, si pak přepne, prostě někam najdej program. Prostě. Ne. Jako bohužel je otázkou, do jaké míry ještě jsme vůbec jako schopní, jo, jako skutečný posvátnosti, do jaké míry opravdu dokážeme se odpoutat od té všednosti, od takového toho, jako, co ta mysl jako kolovrátek pořád vlastně nabízí, zatímco to posvátno je jinde. Teď mi říkal jeden kamarád, mě to teda docela nadchlo, a tak jsem si řekl, že využiju toho, že se to tady někam pošle do prostoru, že mluvil s takovým léčitelem, já ho osobně teda znám a myslím si, že to je jeden z mála, který je fakt jako někde. Jo, většinou si to jako myslej. Ale tenhle tam je. A on mluví o tom, že podvědomí, on ho vidí vlastně vlevo, nahoře, nad hlavou, říká, že tam je strážce, který moc tam nechce nikoho pouštět. Já si myslím, že to je ego, že vznikem ega vzniká podvědomí. Říká, že tam jsou hodně jako takový šedý, černý a světlý jako cesty, že ty světlý nevadějí, že většinou podvědomí vzniká, když přejmeme nějaký druh pravdy nebo tvrzení. A pokud tohle tvrzení není v souladu s realitou, tak vznikne černá šmouha. Pokud je v souladu, tak je bílá, jo? A pak je něco mezi tím.
A tenhle ten léčitel říká, já se snažím těm lidem to podvědomí čistit, jo, ale vlastně není to moc jednoduchý, protože ten strážce mě tam nechce pustit. On bojuje, jako jo, a já zase se s ním nechci prát. Tak fakt nevím, co s tím. Tak jsem šel pridál a všiml jsem si, že za touhletou prostorou je něco, co vypadá jako Stonehenge, aspoň takhle to vidí on, že to má tvar Stonehenge, prostě přesně vlastně. A tam mluví vyšší já. Tam je vyšší já. A on říkal, když se domluvím s vyšším já, že by toto a toto v tom podvědomí se mohlo vyčistit, tak to funguje dobře, protože strážce to vyšší já bere jako autoritu. Léčitele ne. Jo, ten se tam nemá co do toho montovat. Ale vyšší já řekne, hele, tohle prostě odstraníme, jo? A strážce řekne, tak jo, a odstraníme to. A říkal, proto to říkám, ten hlavní důvod je ten, že on říká, rozdíl, který my můžeme a jsme schopní vnímat, že podvědomí věci furt opakuje dokola. Teda nikdo z nás samozřejmě tím netrpí. Že by si něco opakoval dokola. Například, ne, v tomhle už nebudu. Ne, nebudu. No, ne, ne, nebudu. Tak to je podvědomí, jo? Furt dokola se to mele prostě. Víte jistě, že to žádná radost velká není. Je to spíš pěkný oprus. Zatímco vyšší já promluví jednou. Pokud se někde setkáte s vyšším já, řekne to jednou. Vy pak můžete celý život o tom rozjímat. Vyšší já to řekne jednou. A vy víte, co je to za autoritu. A to je to, co má nejblíž k božství. To je to, co nejvíc nás tam vlastně jako posílá. Proto ta hudba, pokud je to hudba, tak otevře tento prostor. Jo, ona vlastně jako kdyby relativizuje podvědomí, jak říkám to v tu chvíli, jo, taky může nastoupit, takže tu hudbu ani neslyšíte, že jo. Já vždycky mám nejlepší ty lidi, co přijdou po vizitě a řeknou, dneska to bylo fakt špatný, dneska se vám to fakt nepovedlo. Říkám, aha, máš nějaký špatný den. Ne, vůbec ne. Načeš napíše třeba za měsíc, že řekne, koukal jsem na záznam, je to úplně výborný. Jako, já jsem fakt měl špatný den. Prostě může se stát, že to podvědomí tak silně je vytřesený, že ani tohle nestačí na to, aby se člověk přeladil. Jo. To se prostě stát může. Konec konců záleží na tom, jaký máte vztahy se strážcem. Že jo? Se strážcem podvědomí. To znamená, že když se na to podíváme úplně tím nejjednodušším úhlem pohledu, v podstatě by se dalo říct, že hudba, pokud se to daří, spojuje člověka s jeho prazákladem, s jeho původem, ze kterého jsme všichni přišli a ve kterém samozřejmě se potkáváme, že jo? Protože tam se můžeme potkat, jako mimo tuhle sféru asi ne. To je všechno, co jsem chtěl říct o hudbě. Nebo co jsem schopný o ní říct, máš o hudbě mluvit. Pak mě napadl ještě ten příklad, ale to už vlastně není o hudbě, že jo? To je o tom řediteli té školy, to Škvorecký o něm psal. Říkal, já, pro mě je dobré jenom to nejlepší. Z umění pouze hudba, z hudby pouze opera, z opery pouze prodaná nevěsta a z divadla pouze Národní divadlo, takže jednou za rok jedu do Prahy, do Národního divadla na prodanou nevěstu. Ale to není o hudbě. To je o tom řediteli. Tak máte vy k tomu něco? Ne, já si můžu. Já jsem už to tady někomu říkala, jsem toho plná. Já jsem byla na sletu dneska odpoledne na Sokolském a bylo to doprovázené ty skladby. S dětma to bylo obrovsky dojímavý, to jsem hned brečela, bylo to krásný, ale ta hudba doprovodná, to jsem ještě psala zase, jsem byla ve spojení, my jsme byli minulý týden spolužáci, 70, 70, 4 dny spolu, a tak máme teďka furci, si to, já říkám, tak píšu, ta hudba je hrozná, proč tam nedají třeba Hašlera nebo někoho, takovýho, aby to bylo o něčem, aby to byla hudba. A představte si, že tam dali pak došlu boží bojovnice. Nakonec, finále, cvičili seniori, do toho přišli děti, bylo to nádherný, my jsme všichni stali. Takhle jsem si dala fakt tu pazouru tady. To bylo něco tak nádherného. No jasně. A takže chci se rozdělit s tou energií, my jsme se tam fakt propojili. A začínám doufat,
že to není s náma tak prdele. Není. Ne, vůbec. Jako, já vám musím říct, že co se týče jako procesu, to ještě teda využiju toho, že se to může rozšířit. Tenhle ten léčitel říká, že má nějaké napojení, a teda má, já říkám, jako, jak ho já vnímám, má to napojení. A on říká, že velmi zajímavá jedna věc, že se duchovní autorita, která tisíce let byla v Izraeli, přesouvá do Českomoravské kotliny. Že tam nějak došli, kam došli, v dole narazili na hlínu, hudba už nějak nefunguje, zjevně. A protože víte, na tom je zajímavý, uvedu jenom příklad, aby jsme si to líp dobře představit. Jo. Krishnamurti, že jo, jeden z posledních opravdových, jako pro mě asi jediný, který tam nemám proč přemýšlet. Jo. Někde jinde mě ten člověk donutí k nějaký úvaze, ale tenhle ten člověk vůbec. Jo. A oni o něm říkají, že když že ho odvezli vlastně z Indie do Evropy, aby tady dělal takovýho nějakého jako mesiáše, nebo jak si to ty lidi představují, pro církev teozofickou, která už jako přesahovala evropské myšlení. Jo? Ona už jako šla na východ, to znamená, tam se meditovalo, že jo? Tam už byly nějaký typy snů právě, vizualizací. A Krishnamurti měl být teda ten, kdo bude nést jako tuhletu pochodeň. A problém byl v tom, že jemu se to otevřelo doopravdy. On měl 2 roky šílených bolestí fyzických. To popisuje jeho bratr, že se tam válel po zemi a v křečích prostě fakt jako trpěl hodně. A přitom, já tomuhle říkám, že si vás ten vesmír jako přelaďuje. Jo, mají to lidi třeba v psychospirituálních krizích, že se klepou a něco, mají křeče a šílené zážitky. Velmi často velmi nepříjemný a bolestivý. A blbý je, když to zastavějí, jo, jako nějakým psychiatrickým zákrokem nebo nějakým prostě nějakou medikací, protože právě ten vesmír jako bych řekl jako odbourává ty bloky, jo, aby to božství k vám mohlo přímo. Takže to jasně, že to bolí. No, takhle to procházel tím ten Krishnamurti a otvíralo se mu to do toho astrálu. On tam jako vlastně byl. A teď za ním chodili ty lidi z toho, z té církve a říkali, v astrálu jsme právě založili novou loži, tady je pan předseda a tady je tohle. A Krishnamurti říkal, no, jo, možná jste tam něco založili, já jsem tam teď furt, já to tam nevidím. A to je ono. Jo, jako vlastně tam je ta, jo, že někdo si může myslet, že něco dělá a nedělá nic. Ale někde jinde je ponor do té reality a to je ten důvod, proč se ta autorita přesouvá. Jo, protože autorita, která roky, spíš staletí a spíš tisíciletí někde byla, se vyčerpala. Jo, jako vlastně stala se prázdnou formou, která zjevně ukazuje tu prázdnotu. Zatímco nějaký druh síly se postupně přesouvá sem, což se mě zdá teda právě zcela v opačným gardu, než to, co vy říkáte, jo? Že jako to, co zažívám já poslední no, minimálně 10-15 let a poslední půl rok velmi intenzivně, já tomu říkám fenomén probouzení se kmene. Ten kmen prostě procitá. A procitá ke schopnosti spoluúčasti, ke schopnosti sdílení, ke schopnosti jakýhosi naladění a dorozumění a porozumění a přitom ty lidi zůstávají každý sám sebou. Tam není šablona, podle který by se to mělo dělat. Vůbec ne. Tady prostě normálně běží nějaká energie a ta energie se otvírá. Jo? A jak se to jmenuje, Pierre? Takový to nějaký, je to latinský slovo, ta nasycenost toho celku nějak. Nějak se to jmenuje, někdo to používá. Takový slovo, že jako postupně se nasycuje ten roztok, jo? Jak se probouzíme. A jak se to jmenuje, nějaký slovo, já se jako nespomínám, nevíte někdo? Saturace? No něco takový. Saturace? Ne. Ještě 2 slova jsou. Saturace je nasycení potřeb. Jako no, to. No, ona to používá i Peková někde v něčem, jakoby, jak nám stoupá někde něco. To, co jsem říkal předtím. Já si myslím, víte, že, a tvrdím to už dlouho, že právě ta Českomoravská kotlina je místo, kde se neshromažďuje žádný národ, ale určitý druh vibrační jako těch duší, aby se sem mohli narodit, musí mít prostě nějakou kvalitu. Jo? Nemůžou přijít jen tak, protože
když se ta duše teprve učí vůbec jako bejt, tak bude spíš asi nejít jako Američan nebo Číňan nebo Rus, jako, protože těch je hodně. Tam se to ztratí. Jako. Ale tady ne, jo, tady vlastně, já vždycky dělám ten vtip, že když přijdete na ten reinkarnační úřad, vystojíte si tu frontu a řeknete, jako oni, co byste chtěli, třeba já když jsem šel na vojnu, tak jsem taky dostal dotazník, co bych chtěl jako bejt. Já jsem napsal, že chci být potápěč. Myslíš, že jsem byl potápěč? To víte, že ne. Vůbec ne. A tady taky, jo, tak máte požadavek, chci bejt Čech. To ještě, když jsme letěli do Ameriky, tak jsme před přistáním vyplňovali takový dotazník a tam bylo napsaný, jako proč tam jako letíme, jo. A jedna z kolonek byla, letím do Ameriky vykonávat teroristickou činnost. Bylo to v roce 2000, jo. A pozor, k tomu bylo napsáno, kladná odpověď na tuto otázku neznamená automaticky nevpuštění do země. To mi přišlo, jak když poslali prostě z toho jak to je to zajiště, jak tam platíte ty peníze a pak je nedostanete. Důchod, že jo, se tomu říká. Tak to poslali asi 3 roky zpátky. Neposlali, vy platíte tolik a tolik, to znamená, půjdete do důchodu tehdy a tehdy a budete dostávat 12 000 korun. Kdybyste chtěl 13 000 korun, tak od teďka nám posílejte každý měsíc 10. Jako navíc. Jsem si říkal, jo, kolik se jich na to asi chytne. Takže když si vystojíte tu frontu a řeknete, že chcete být Čech, tak oni řeknou, řekněte ř. To je jednoduchý, jo? Takhle se to pozná. Umíš ř, tak můžeš, jako. Neumíš, tak běž prostě jinam. Máš spoustu jiných možností. Neumíš ř, nemůžeš být Čech. A pak říkám, ty úplně nejostřejší jsou ty Češi, který samozřejmě všichni umějí ř, akorát, že ty se pak rozhodnou, že to nebudou říkat, jo? Ty jsou, ještě kromě toho, už té specifičnosti, ještě oni chtějí být specifičtější, než jsme my ostatní, který říkáme ř normálně. Takže proto si myslím, že ta síla tady je nějaká přítomná a že ta síla nespočívá právě v agresi. Myslím, že spočívá v síle a hloubce porozumění. Proto Češi vždycky uměli pojmenovat věci, protože jim rozuměli, protože je viděli. A ještě kromě toho je uměli pojmenovat vtipně. Což znamená, že nejenom, že jim porozuměli, že je prohlédli a že samozřejmě znají lepší řešení, že jo? To, co říkal tenkrát, to byl nejlepší snad vtip od Renčína. Taky už jsem o něm určitě mluvil. Jak tam je nahoře říp, jsou bohové tam stojí, mají ty trouhelníky jaka na hlava a tam stojí takový ty pračeši, takhle jako bílý řízy, jako mají ty provazy a takhle jsou takový trošku jako... Já je vidět, že se jim to jako moc nelíbí takhle jako. A ten nejvyšší bůh říká Češi. Úžasný kmen. Škoda, že tu nebyli, když jsme tvořili svět. Mohli dobře poradit. Tak myslím, že to je ta naše síla. Proto si myslím, že to, a to je moc hezký, co říkáte, že tam použili i vlastně takovouhle hudbu, že jo? A ten kontrast, že jo? Ano. Předtím tam byly Ala Poupata, jo, a teď pak dali tohle, jo? To je právě zajímavý, no. To je právě zajímavý. Pak tam teda kecel nějaký politik. Už to končilo a vzal si slovo nějaký hejtman. Blé, jo. Tak lidi hromadně odcházeli, ale tohle bylo nádherný. A jako je to určitě to ČT1, to měla přímý přenos a dá se to dohledat. Doporučuju, krása. To věřím. Konec konců to je další důvod, proč ta hudba spojovala lidi, že jo. Se říká, že ty některý ty křižáci utíkali, jenom slyšeli ten zpěv, že? Jenom to slyšeli. Protože věděli, že tam je síla. A ta síla není v tom, kolik těch lidí je. Jo, ale v tom, s čím do toho jdou. Tak ještě má někdo něco? Protože ještě řeknu k tomu jednu věc. Já jsem, když jsem uvažoval o tom, kde je vlastně největší poranění tohohle národa, tak mě prostě k tomu napadlo, že jasně, těch je tam mraky. Ale mám dojem, že takový, který pořád ještě visí v tom vzduchu, je ta demobilizace, kterou zažili naši dědové, aspoň teda z mojí generace jsou to dědové. A že ty lidi zažili, když zažijete totiž společně něco takovýhleho, jako je nějaký druh jako společný síly, to vás spojí.
Ale když společně zažijete ponížení, to vás nespojí. Chvilku to byl srpen. Mě bylo 14, já už jsem to docela vnímala. No přesně. No tak to bylo strašný, že jo? A týden prostě ty lidi drželi při sobě a tak... Pak se to rozpadne. Pak se to rozpadne, to je stejný. To bylo stejný, jako to bylo potom v 38. Taky, jo? Jako sice ty lidi se spojovali jenom v nenávisti k Benešovi. Jo? To bylo jediný, všem se spojovali. Ale jako to vás, nenávist vás nespojí. Jo? A vím, že ano, poslední vzmach byl v 68., kdy lidi byli ochotní svoje zlato dávat prostě, jo? Jako svoje. Ženský sundávali náušnice a strkali prostě do nějakých jako košů, že jo, prostě, aby teda se posílila ta možnost té neutrality. Tady se velice vážně uvažovalo o vyhlášení neutrality. No a když to pak dopadlo, ta normalizace, jak se člověk vypnul. No, vlastně. Jo. A říkám, to vás nespojí, tohle to lidi nespojí, jo. Ani bych řekl, že dneska jako rozhodně to, co lidi jako spojuje, není. Ani politická scéna, ani kulturní scéna, to nic z toho nemůže lidi spojovat. Jo. Myslím si, že je může spojovat právě to možná, o čem mluví ten léčitel. Že se sem přesouvá nějaký typ, že vím, že mě říkal jeden člověk, že měl, když jsem sbíral sny kvůli archetypu Indiána, tak on říkal, že za ním chodí Indiáni, že ho učej, a že říkali, hledali jsme velmi dlouho kmen, kterýmu bychom mohli předávat naše učení hlubinným způsobem. Jo, opravdu hlubinným. Našli jsme ho v Českomoravské kotlině. Jo, tady prostě našli lidi, kteří jsou schopní jakoby to chápat. Takže já si myslím, že nevím, třeba se toho už my nedožijeme, jo, ale třeba ještě budeme překvapený. Až prostě začne politik mluvit, a všichni se seberou a odejdou. Já myslím, že to je nejlepší, co se dá udělat. Takhle, lepší je tam nebejt. Já vždycky říkám ten příklad, když byl právě, když byla anticharta, tak existovali vlastně, že jo, tady dva ohromní herci, jeden byl Werich a jeden byl Pivec. Ten Pivec v tu dobu už nehrál, jo, on vlastně řekl jako, myslím, že přestal poslední na 60. ale pak už prostě pak jednou natočil ještě něco pro televizi, ale v divadle už on vůbec nehrál. A když pozvali herce do Národního divadla, původně to vypadalo na nějaký jako večer, že jo, pak se ukázalo, že se tam bude podepisovat ta anticharta, tak se říká, že Werich asi po 10 minutách se jako zvednul a opravdu velmi, velmi nakvašeně odešel a že ty lidi, kteří tam někdy žili v okolí, že slyšeli jako rozveřený hlas Wericha přes řeku. Prostě, že fakt jako byl hodně, hodně dotčený. Jo? A co myslíte Pivec? Ten tam ani nešel. A to je ten rozdíl. Ten tam ani nešel. Jo, neříkám, kdo z nich je lepší. Ale myslím si, že někdy je lepší tam ani nejít. Proč muset od někoho odcházet? Lepší je tam ani nejít. Tak ještě někdo má nějakou poznámku? Když jste začal o tom, že je to tady ta zvláštní kotlina a něco to přitahuje, tak mě napadlo vlastně při tom tématu té hudby a změny stavu vědomí Stanislav Grof a jeho práce s dechem, pohybem a hudbou, že otvírá vědomí a dokáže tady ty věci, a taky si myslím, že to není náhoda, že je tady z České republiky. Rozhodně ne. Rozhodně ne. Já vím, že když nás učili vlastně na psychologii spolužáci Grofovi, a oni si z něj trochu dělali legraci, protože říkali, že tenkrát v těch 60. letech se experimentovalo s LSD, my jsme byli tady celkem velmoc, jako v tomto směru. Samozřejmě, když studujete psychologii, tak nemůžete opominout jako tyhle věci. Takže se s tím experimentovalo a oni říkali, Stanislav, když dostal LSD, tak ukázněně halucinoval 8 hodin. Když mu dali placebo, tak 4 dny lítal po vesmíru. A oni nám to říkali jako pomluvu, ale já už jsem v tu chvíli věděl, že mluví o šamanovi. Jo, že prostě dobrý, tak má teda nějakou drogu, no tak prostě... A když si myslí, že to je ta droga, tak prostě tam se probudí ta síla té duše, tam se probudí ta síla toho ducha. Rozhodně, rozhodně. A je samozřejmě zajímavý to, mám dojem, že i on to popisuje a hodně lidí, kteří pracují právě se změněnými stavy vědomí, tak říkají, že je dost častý a dost typický, že právě začnete si zpívat nebo začnete, jo, nezajímá vás už prostě nějaká, jako včera v samoobsluze prostě neměli rohlíky, jo. To skutečně jako není ta věc, která by poutala vaši pozornost v tu chvíli. Jo? Spíš vás zajímá to nebe, jo? Ta energie, co se tady vlastně reálně děje, opravdu.
Tak to děkuju, to je velmi správná. Jestli ještě můžu já. Ano. Babička moje z vesnice z Moravy, tak vím, že ona si fakt jako zpívala celý den, ale krásně. A já jsem měla nějaký první magneťák, já jsem ji nahrála. Ona tak jako to slyšela a hned k tomu dala další hlas. Tak to tryskalo. To. Zpívali se lidi. My jsme ztrácíme schopnost zpívat si. No tak jako kdo se ráno probudí a zpívá si. No výborně. Rozhodně je to nejlepší stav. Jo. Tak. Já si právě zpívám, dost si zpívám. Krámě s košíkem. Já se zapomenu, že to... A lidi za mnou chodí a říká, vy musíte být veselá. A teď já na ně čumem, říkám, to s tím vůbec nemá nic společného. Možná mi spíš připadá, že vytěsňuju to rádio z toho Teska. Tak si... Jo, je to lepší. Tam radši zalezu. Svůj program si tam dáte. Od rána, no. A lidi myslí, že jsem veselá. Ano. Vždycky každý jediný způsob mého přežití, jo? Jo. Myslíte si, že se potom zaspíváme teda? Já nevím. Kdo jsi boží bojovníci? Písnička Čas čas. To je něco tak nádherného, podle mě. Ale fakt je. No jasně. Úžasný. My vždycky říkáme, teď u nás byl jeden kamarád a říkal, že navštíví Litomyšl a že se chce poklonit pomníku pana Smetany. Já jsem říkal, tak až tam budeš, tak si uvědom ještě jednu věc, nevím, jestli to víš, že ke konci života hodně trpěl syfilisem a jestli pak víš, proč. Říkal, to fakt jako nevím. Protože složil hodně polek. On říkal, že to tam opravdu vnímal. No já nevím, že se tím chtěla chlubit, ale mně se přihodila taková věc, že si přítel vyprávěl, jak jeho dcera přišla a že chce zpívat. A on jí řekl, dceruško, to nemůžeš. To víš, jako jsi po nás, po mě a po mamince, a my ani jeden neumíme zpívat. To je dobrý. Když se udělalo špatně, já říkám, ty jsi měl říct, když budeš něco zkoušet a budeš to dělat ráda, tak ti to vždycky půjde líp a líp. Nemůže se stát, že ti to nepůjde, nebo že ti to nebude dělat radost. Když to dělat nebudeš, tak se to nikdy nemůžeš naučit. Ale chápejte, říká to člověk, který neumí zpívat. No, jako vy jako nabízíte odpověď člověka, který umí zpívat. Jo, tohle, tam to je odpověď člověka, který zpívat neumí. Ale on to přece neví, když to nedělá. Právě. To bylo právě ta pointa. Ne, to říkáte vy, ale on to má jinak. On nespívá, on to neumí. Jo, proto myslí i takhle. Jako já doma občas musím poslouchat kakofonie, teda i kvůli Ondřejovi, jo. Pardon, teda, co jsem tahám, jo. A vůbec mi to nevadí, hlavně jak ten syn zpívá, jo. A hraje, jo. Občas mu někdo řekne, prosím tě, mohl by si už toho nechat, jo, ale tuhle sousedě říkali, prosím, aspoň na ty Vánoce. Aspoň na ten černý den, mohl by si, prosím tě, aspoň tu didgeridu. Aspoň to slágo, mohl by si aspoň to. Je teda velmi zajímavý, když se dostáváme k této rovině. Jung někde analyzuje jeden z výroků Sokratových, kdy Sokrates měl sérii snů, ve kterých mu bylo opakovaně a naléhavě sdělováno, aby se začal učit na flétnu. Aby si našel učitele, který ho bude učit na flétnu. A Sokrates šel a našel si teda učitele, který ho učil na flétnu. A Jung říká, víte, je to velmi zvláštní, jak mistr jako Sokrates může takovýmhle způsobem nepochopit sdělení, které mu říká jeho duše, prostě, jo? Jeho sny. Neboť, jak on říká, jestliže sen mluví, uč se na flétnu, nauč se na flétnu, rozvíjej hudbu, rozvíjej muzičnost, rozvíjej tento typ energie, neboť tvoje duše, tvoje anima, to nevyhnutelně potřebuje.
Ona to potřebuje, to znamená, že sen říká, rozvíjej animu. Dej potravu svojí animě. Jo? Samozřejmě v něčem je složitý, že to říká zrovna Jung, jo? Který jistě animě poskytnul ohromné množství jako potravy, ale zároveň ji držel v takovém zvláštním druhu vězení, kdy jako ona mu říká, že to je, já jsem si vždycky říkal, jestli to je daň za to, že byl v té době, jo, že žil v tom patriarchátu, nebo za tu nějakou jako silnější racionalitu, protože jestli jste třeba někdy viděli Červenou knihu, tak víte, že to byl umělec. Kromě toho, že byl vědec, byl to prostě umělec, ta duše byla jasně umělecká. A taky si o to říkala. Říkala, ty nejseš jenom vědec, proč se takhle omezuješ, prostě, jo, když seš sakra umělec, tak prostě jako pust tam víc tohodle toho, co on si všim, že to nepoznal Sokrates. A on sám prostě s tím měl tenhle ten problém, že jo, protože nakonec řekl, ne, já jsem vědec. A i o tom mluvil veřejně, jo, to byla jedna z mála věcí, který on sdílel. A řekl prostě, ne, já si vždycky svojí, ale mě nakonec řeknu, když máme tyhle hovory, já jsem vědec. A pak samozřejmě žena nějaká, a není to zbytečný takhle se jako omezovat. A on řekl, znám svoji animu a vím, že kdybych řekl dobře, tak já jsem teda umělec, že v zápětí řekne, ty nejseš ale žádný pořádný umělec. Takže ji radši držel v tomhletom jako zkrátka, jo, na takovým menším dvorku. Ale v tomhle smyslu samozřejmě, jestliže se má rozvíjet nějaký typ duše těchto úrovní, tak to vlastně bez hudby nejde. A proto je to tak zajímavý, jo? Co se stalo s hudbou. Jo? Ona, já vždycky říkám, víte podle toho, podle čeho poznáte dobrou hudbu? Nehraje v rádiu. V rádiu ji neuslyšíte. To není možný. To prostě nejde. Jo? A je to těžký, když pak mluvíte s těma umělcema, že jo? Který se tohodle toho jako držejí. Když jsme my vlastně kdysi hráli koncert, zrovna to bylo na pohřbu, nebo ne na pohřbu, ten den měl pohřeb Karel Gott. A já říkám, ty já vůbec nevím, jestli tam mám zmiňovat. Jako jo. A byl tam Pavel Štajdl, geniální prostě instrumentalista na kytaru, virtuos, který jezdí po celém světě, takže v Čechách ho nikdo nezná a ve světě ho znají úplně všichni. A on říká, rád bych v této příležitosti citoval právě Igora Stravinského, který řekl, umělec ztrácí integritu jenom jednou. A tím nějak ta debata skončila. A to je ten problém. To je ten problém. Jo? Ten problém vlastně řešíme pořád. Jo? A zvlášť jako v této době. Jo? A myslím si, že to se asi zlepšovat po této stránce nebude. Jo? To se zlepší se to jenom tím, že to lidi přestane zajímat. A že tomu prostě přestanou dávat energii. Jo? A tím pádem i ty peníze. Že vrchol je, že dneska si zaplatíte za to, aby vás neotravovali reklamy, že jo? To je vlastně vítězství reklamního průmyslu prostě. Vy zaplatíte za to, aby vás neotravovali, jo? To je, když zaplatí chlap ženský, aby s ní nemusel žít. Tak ještě někdo má něco k tomu? Já bych teda jenom ráda potvrdila to, co jste říkal, jo? Teďka k věci vlastně, že mi si takhle zavolalo didgeridu tady, skrz Ondru, kterýho jsem vyhledávala delší dobu už, tak jsem byla u něj na kurzu. Začala jsem si hrát, začala jsem si zpívat, což jsem opravdu jako neumím zpívat, jo, takže přesně jako neumím zpívat. A všecko je jiný. No jasně. Jako fakt je všecko. No jasně. A to je čerstvý, to je dva měsíce. Netvrdím, že umím hrát na didgeridu. No. Hraju si v rámci svých nějakých jako schopností, ale fakt jako vlastně jako úplně nová dimenze. Všecko je jiné. Takže doporučuji, a to samozřejmě moje mysl mi tam házela, jako jsi normální, no, jasně. Jako, co to tady, o co se snažíš a tak, že. A takže každému bych fakt jako doporučila, jestli ho něco takhle zábí, jděte do toho. A možná se připravte i na to, že zpočátku mysl bude jako proti. No jasně. Jo, bude chtít svoje prostě, na co je zvyklá, potravu, na kterou je zvyklá, ale prostě v momentě, kdy se díky hudbě jsme schopni právě přelaďovat, protože já vždycky tvrdím, že jediný, co můžeme opravdu, jako za co opravdu můžeme nést zodpovědnost, je stav našeho ducha.
stav naší mysli, stav našeho vědomí, jo? To, jak jsme naladěný. Nic, to je jediné, co můžeme ovlivňovat. Jako, proto já vlastně doporučuji to kultivaci prožívání. Jo? Nám se často zdá, že prostě, když mě jdu šlápne na nohu, tak se musím nasrat, protože přece jako, co mě má šlapa na nohu. Že jo? A když si představte, že prostě kultivujete svoje prožívání, někdo vám šlápne na tu nohu a řeknete, v pořádku, jako nebolí tě kotník. Jako. Omlouvám se, že ta noha tady, já vím, ona tady možná nebyla úplně správně, já jenom takhle jdu a tak jsme se prostě střetli. A je to úplně něco jiného, jo? Že vlastně nevznikne ta běžná klasická situace, prostě protože kultivujete prožívání a protože vy reagujete, nebo spíš aktivně jednáte. Jo? Reaktivní člověk nemůže jednat, jo? Zatímco jednáme ve chvíli, kdy jsme už víc pány svého vědomí, pány svého vyladění. Že jo? Víme, proč bychom měli ztrácet jako dobrou náladu. Že jo? Proto my máme v kapele takovou písničku, která se jmenuje Vláček, je taková jako na pohodu. A já vždycky říkám, tohle je píseň, kterou se potřebujeme naučit, až nás povezou do koncentračního tábora, aby jsme nestráceli dobrou náladu. Jako, protože jako samotný fakt koncentračního tábora není úplně nejveselější věc, tak proč ještě jako si to kazit tím, že sami přistoupíme na tu špatnou náladu? No to zajímavé, jak šla, tam byla skupina lidí, kteří šli, věděli, že jdou cítili, že jdou na smrt a tančili a zpívali. No. Existuje nádherná scéna, nevím, jak to natočili, je to, ten film je docela starý, jmenuje se Quo Vadis. Když už jsem se tady tak špatně vyjádřil o polkách, tak bych to chtěl vyvážit na druhou stranu. Že natočili fakt skvělý film a tam je scéna, kdy Nero v cirku předhazuje křesťany lvům. A ty křesťani, právě tam je to vidět, oni jsou v takovém zvláštním jako kruhu, zpívají společně, jsou vlastně jak, a vytvořejí integritu, naprostou. Ty vyhladovělí lvy chodí kolem nich a nejsou schopní narušit to pole. Protože to pole je konzistentní. Do něj není možný, ty lvy prostě a to říkám, oni ty lvy vždycky nechali vyhladovět prostě hodně. Ne. Chodí tam a nemůžou prostě, jo. Pak je tam teda neuvěřitelný moment, ve kterém jedna žena, která drží dítě, se takhle podívá na toho lva a v těch očích už je strach, protože má to dítě. A tam už ten lev prostě může, jo. A zakrátko teda už je jako po akci, jo. Ale ten moment, dokud oni drží tu sílu, prostě to je něco neuvěřitelného. Tam to cítíte, přítomnost toho božství, že tam opravdu je. Taky mám ráda, jeden svatý řekl, kdo zpívá, dvakrát se modlí. Jo, to je přesný, to je přesný. A myslím si, že ten stav, kdy ta duše zpívá, je přesně ten stav, o kterém mluvíme. Jo, kdy vlastně jsme v kontaktu s hudbou, s tou opravdovou hudbou. Já vím, že jsem jednou měl takový. Já to vždycky doporučuji lidem, kteří se stěžují na tinnitus. Že oni většinou říkají, že se jim to nelíbí, ten zvuk, který jim tam jako píská v těch uších. Jo. A mě v těch uších píská od roku 2000, co jsme natáčeli film Musíme si pomáhat. A já jsem tam střílel ze samopalu. A mě to teda bylo divný, jo, že já jsem byl předtím na vojně, ze samopalu jsem samozřejmě střílel, ale opravdický, ostrý. Jo. A ono, to jsem teda nevěděl, že když jsou slepí, tak jsou asi násobně je to hlasitější, jo? Že vlastně tam, jak se ten výbuch opře o tu kulku, kterou pošle někam, tak vlastně to jenom tak jako suchše práskne, jo? Zatímco tady žádná kulka není, tam to práskne přímo v té pušce, v tom samopalu. Takže, a teď oni, já jsem tam totiž šel z toho důvodu, že v mojí knize Den svatého Ignora hrdina je pronásledován odstřelovačem. A já jsem v tomhle filmu měl odstřelit odstřelovače, jo. A zdálo se mi to dobrý, jako jo, říkal jsem si, tím uzavřu jako celý tady ten příběh. A teď jsem tam se připravoval na tu scénu, tam někde prostě jsem měl někam střílet. A teď vidím, jak všichni, pozor, bude se střílet, já jsem ještě ráno meditoval, abych ty čakry měl pěkně otevřený. Pozor, bude se střílet, teď vidím, jak si zaspávají uši, ale mně to nedošlo, prostě jo, tak jsem to zmáčk, jo, teď je, to bylo jak. Od té doby vlastně mám jedno ucho takový poničený, protože právě ten nerv, oni mi ještě říkali, ty doktoři, máte štěstí, že v tom jednom uchu máte takhle zatáčku, takže tam se to snížilo na polovinu, ten impuls, zatímco to druhý máte rovný a tam to šlo rovnou prostě do toho nervu. Tam jsou jako odpálené vejšky. A
taky mi tam píská. A proto doporučuji těm, co mají tinnitus, ať se, ne, že to nechci slyšet, ponořte se do toho pískání, protože já jsem to jednou udělal a asi po půl hodině jsem byl v nebi a slyšel jsem andělský chóry. Úplně v pohodě. Kvůli pískání v uchu prostě, jo. Stačí to. Jo? Věříte mu to a já vám můžu říct, že to říkám často klientům, kteří si stěžují na tinnitus a zatím ještě žádný mi neřekl, že slyšel ty chóry, ale prostě já si myslím, že to možný je. Jenom se do toho zvuku musí opravdu ponořit. Jo? Nesmí si říkat, ať to tady není. Musí se do toho prostě ponořit. Jako co to teda je? Co to ve skutečnosti je? Tak jo? Můžu vidět, já jsem takhle před lety, asi před 7 lety, celkový v období hodně jsem meditoval a furt jsem se jako modlil dokola za lepší spojení s vesmírem a s Bohem a abych jako víc vnímal ty duchovní světy. A co mě se potom jednou stalo po zatmění měsíce bylo, že jsem dostal zánět středního ucha a dostal jsem na to antibiotika. Do týdne byl fuč a začalo se to vracet. Dostal jsem druhý antibiotika, do týdne to bylo fuč a začalo se to vracet. A v ten moment já už jsem si řekl, tak doktorka koukala zvláštně už na podruhý, to už tam nepůjdu. Už jsem cítil, že tam něco jako jinak. A mě v tom uchu, já jsem ho měl přesně třeba na 50% zalehlý a když bylo trošku ticha, tak mi v něm furt jako pískalo. A přesně jsem měl, v něm slyšel takový jako, postupně jsem to jako luštil a začal já tam slyším ty zvuky vesmíru, co jsem chtěl. A trvalo to už asi 3 měsíce a zajímavý bylo, že byly momenty, kdy to jako vlastně trvalo a najednou to třeba na 10 sekund přestalo a slyšel normálně. Jsem si říkal, tyjo, a zase se to vrátilo. A už jsem si říkal, že to jako zůstane věčně takhle. Až jednou tenkrát jsem byl na jedné ceremonii San Pedra teda a tam mě to najednou jako došlo. A jsem si říkal, aha, já jsem si to přál. Tak já děkuju a já bych si přál zase normálně spojení budu hledat jinak. Druhý den jsem se probudil a bylo to pryč. To je velmi dobrá zpráva. Myslím, že... Svým pozorováním, když jsem tady byl zmíněn, tak samozřejmě taky člověku to nedá, aby nad hudbou přemýšlel, když vydává nějaký zvuk přes to duté dřevo. Tak mám takový velký pozorování toho, jak je vlastně složitý pro každého z nás si vytvořit nějaký způsob, jak tu hudbu vlastně hodnotit. Když slyšíte cokoliv, tak jak to vlastně hodnotit, protože se po nás jakoby to hodnocení chce. Vnitřně ten vnitřek to hodnocení nepotřebuje, ale ta mysl, jako kdyby to potřebovala nějakým způsobem ohodnotit a tím se s tím jakoby vyřídila účty. Jako, jo. A to hodnocení v nás vytváří nějakou bezradnost. A ta bezradnost je jakýsi takový jako úplně perfektní materiál právě pro architekty, kteří dokáží s tou veřejností pracovat právě proto, že ta citlivost vnitřní je častokrát jako bezradná. A ona, protože je bezradná, tak se obrací k nějakému protokolu. A ten protokol je vlastně něco, čemu se v té době třeba říká forma. Jo? A ta forma nebo ten protokol vždycky vzniknul historicky tak, že někdo tu hudbu vytvořil naprosto přesně v souladu s tím spirituálním, emočním, konceptuálním a fyzickým vyjádřením. Prostě všechny ty složky byly naprosto přesně v tu chvíli vyjádřený tím zvukem. A když se to někomu takhle podaří, tak z toho vlastně jakoby vytvoří nevědomky, nebo a dokonce i nechtěně, určitý protokol nebo možná žánr. Jo? Protože prostě to tam bylo v tu chvilku tak přesně vytvořený, že ten zbytek té populace to vezme jako muster, jako vzor, jako protokol. A tyhle protokoly se historicky jako vrší, je jich strašně moc. A člověk má tendenci vlastně ohodnotit ten hudební zážitek vzhledem k tomu protokolu. Ale to je vlastně vedle jak ta jedle, jo? Protože vy v tu chvíli jste v hodnocení a nejste v tom prožívání. A vlastně drtivá většina veřejnosti, která se tou hudbou nezabývá do nějaký hloubky, protože na to třeba jednoduše nemá čas, tak vlastně trpí tímhle syndromem, že tu hudbu vlastně neustále přirovnává k nějakým různě kvalitním protokolům. Jo? A tím vlastně jakoby si to odfajfkuje, že tomu v uvozovkách rozumí. Ale stejně vlastně trpí tím, že nemůžou se dotknout něčeho,
co je mimo ty protokoly. Přitom každá hudba, která vlastně vzniká skutečně, tak musí být mimo ty protokoly. Proto třeba, když tady byl underground, tak se o něm říkalo, a ty si neuměli naladit nástroje, jo? Ty prostě oni zrychlují. Ale vlastně jako nejsnáš se právě pomlouvá něco, co je mimo ten protokol. Jo? Nejlíp se pochválí něco, co se vlastně o ten protokol snaží. Takže jako jedna věc, co je dobrý v sobě třeba rozvíjet, je právě si tohohle všimnout. Jo? Že se vám třeba něco líbí, ale vy jste schopni říct, jo, to je vlastně skvělý reggae. Ale v zápětí si můžete říct, a co dál, jo? Nebo si můžete říct, tohle je krásná samba, a co dál, jo? Nebo vlastně nakrmit teda tu mysl tím, že tam vzniklo to posouzení, ale vznik tam ještě nějaký další obraz, jo? A právě v té jako zvukové branži je spousta nadprůměrně inteligentních lidí, kteří toto vlastně ví, jo? Že pokud pochopí ten protokol, a nebo dokonce ten protokol jako, tak jako sociologicky vyhledávají, tak můžou velice přesně tak nějak jakoby nasycovat tu veřejnost, přitom oni vlastně to dělají v uvozovkách s prstem v nose. A to vlastně není hudba. Jo? Hudba je právě to, že v tom emocionálním poli, spirituálním poli, fyzickém poli, konceptuálním poli hledáte to vyjádření, ale zvukem. A samozřejmě, pokud to hledáte za sebe, tak musíte být mimo ten protokol. Ale v tu chvíli vám někdo tam přijde a řekne, ale ty neladíš. Ale to už je posuzování vůči určitému protokolu, který je historický, protože z určitý doby, vlastně, když se na to budu dívat z doby před Kristem, tak jak se ladilo, jo? Nebo co bylo lazení, co znamená lazení? Zeptejte se kosa, jestli ladí. Jo? Vlastně ve chvíli, kdy je člověk přesně v tu chvíli v tom vyjádření, tak vždycky bude ladit. Ono to prostě nepůjde v tu chvíli jakoby posoudit, proto jako toho skutečného umění se vždycky ty režimy vlastně bály, protože vyvádí ty lidi z těch šablon. Protože to, ta skutečná věc je mimo ty šablony a to ty piliny takzvané, to jsou ty přesné protokoly, které hrajou v tom výtahu a uklidní vás. Hraje to na tom letišti, v té frontě a vy se nenaserete a tak dál. Ale to jsou přesné protokoly prostě, jo. A to se zaměňuje prostě za hudbu. A člověk musí v sobě nějakým způsobem najít odvahu, rozvíjet ten moment, že je mimo ten protokol a přesto tu věc chce jako vnímat, jo. Protože ono to je vlastně bolestný to vnímat, když je to mimo veškeré vaše šuplíky. Protože vy musíte vyvinout osobní úsilí to ohodnotit. A nemůže vám žádný protokol pomoct v tu chvíli. Ale v tu chvíli teprve posloucháte hudbu. Předtím jste ji jenom posuzovali. Jo? A to je jako takový dva světy, jako kdyby se člověk díval přes síť na brance u brankáře a buď se dívá na ty provázky, anebo se dívá krz ty provázky těma čtverečkama. Ale málo kdo se umí jakoby zachytit obojí, že se díváte jakoby obouma pohledama zároveň. To ohodnocení té hudby, když už by se člověk jakoby dostal teda do tohohle bodu, tak je vlastně dívání se na obě ty věci zároveň. Že někdo se vyjadřuje určitým protokolem, ale zároveň ho používá jako skutečně unikátně, jako by pro svůj vlastní, pro své vlastní jako sebevyjádření, nebo pro to propojení se s těmi vyššíma sférami. Ale jakmile se spolehne jenom na ten protokol, tak můžete říct, ale ty šidíš prostě, no. Tohle to není prostě hudba. To si prostě splnil protokol, ale tam to je vlastně, ty jsi v bodě nula, jo, ty jsi dosáhl bodu nula. Taková pomůcka. Jo, díky, to je skvělý. A vlastně je to i jakoby, třeba ten, ještě k tomu jenom dodám, jo, že u hudby je ještě jedna strašně zajímavá věc. Nevím, jestli může obraz fungovat nějak jako podprahově, jo, ale ta hudba, jo, my vlastně třeba hrajeme 20 let ty 4 dohody, které jsme rovnou postavili tak, že tam bude prostě mluvit člověk vepředu a za ním budou muzikanti, kteří podprahově budou hrát hudbu. A pak vlastně zjistíte velmi zvláštní věc, jo. Jo, ty lidi koukají prostě na toho, co tam je. Jo, to je pro ně prostě ta figura. To je ten brankář prostě, jo. Oni nevnímají ty okatý sítě, jo. Vlastně já to miluju. Končí představení, je tam fronta na jardu, chtějí se s ním objímat, my si v klidu zbalíme nástroje. S náma se někdo objímat nechce. Pro ty lidi tam ani jakoby nejsme, vlastně by se skoro dalo říct, jo. A přesto
když potom před 20 let mám možnost to pozorovat prostě, jo. Když změníme to, co tam je pod tím prahem, jo. Co to pak jako dělá s tou energií, jo? Třeba se to někdy, ne, že by to člověk dělal schválně, někdy to prostě nějak nejde. Něco tam se bzučí prostě do toho, jo. Okamžitě to cítíte prostě, protože člověk není právě ovládaný ze zhora dolů, ale ze zdola nahoru. To, co nám se děje na našem displeji, je výsledek ohromného množství podprahových energií, proto taky vlastně změna, jako podle mě to, co ty říkáš, je i o tom, že se rozšíří vědomí, ale kam se rozšíří? Směrem do nevědomí. To znamená do toho, co tam je pořád, akorát, že pro většinu lidí je to pod prahem. Proto když začnete meditovat, tak najednou vnímáte polohu těla, vnímáte dech, vnímáte prostředí. Všimněte si prostě, že tadyhle ty ptáci spolu komunikujou. Normálně si koukáte na nebe, že jo. A najednou uvidíte, ty vole, je střáb, co tady asi dělá. A najednou vidíte, jo, poštolka se mu tady prostě tlačí do revíru, jako no taky vytlačuje, že jo. No. Pak koukáte, že poštolka to řeší tak, že letí nahoru. Myslí si, že ten jestřáb tam za ní nepůjde. Hohoho. V pohodě. Pak poštolka zjistí, že tudy to nepůjde, tak se sebere a jde někam otravovat prostě jinam, že jo. Pak ještě přijde druhý jestřáb, manželka, zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku, jako jo. Ale to nemůžete zažít ve chvíli, kdy koukáte na nebe. Musíte tam bejt. Musíte tam najednou se naladit, jo. A odkud? Samozřejmě do nevědomí, jo? Člověk se vlastně ladí na věci, který normálně jenom registruje. Jo? To je vlastně to, co říká pro mě Ondra, jo? Že najednou v tu chvíli, jako pro mě je to ta rezonance. Jo? Já si myslím, že člověk není schopný rezonovat a přitom teda, nevím, jestli to víte, jo? Jako největší množství schopnosti naší učit se není jako, že posloucháte nějaký řeči, že jste schopný rezonance. Protože teda, když už se o tom bavíme, tak prostě není to jenom o tom, že posloucháte, co vám kdo říká, vy se ladíte na stav, ve kterém ten člověk je. Vy se ladíte na váš vlastní stav. Zkoumáte tu rezonanci. Ladí, neladí, jo? Jak to je? Dotýká se, nedotýká, jo? Je přítomen, není přítomen, jo? Jakoby, nebo to má naučený, přeříkává, nebo je v přítomnosti, jo? Jako tohle je vlastně ta rezonance, jo? Kterou jako já vám musím říct, je to teda, teď to bude znít strašně, jo? Mně se někdy stane, že mi Věra pošle záznam přednášky a já si jenom se kouknout, jestli ten zvuk je v pořádku, prostě jestli to zase nějak nepokaňhala. Ne, dělá to skvěle, vždycky skvěle, skvěle. No a mně se stane, že si to poslechnu celý. Ne kvůli tomu, že koukám jako na sebe, co říkám, ale kvůli tomu poli, který tam je. To pole je najednou jako skrze to se manifestuje to pole. Jako mě by to nezajímalo, jo, jako nějaký typ exhibice, ale vlastně to, že proto ten Jung říkal, nekupujte si moje knihy, já si je čtu rád. Proč? Protože tam funguje jiná síla, jo? Vlastně otevřete se jako jiný síle tomu duchu. To není jako, že člověk přichází, má něco připravený, ne, ne, ne. Jediná touha je být v té přítomnosti otevřeně a vědomě, jo? To je vlastně to je to, co úplně stačí. Takže to se mi zdá taky důležitá rezonance, ta schopnost té rezonance, jo? Jakmile se to, říká se, že v jednom divadle, myslím, na Zábradlí, že měla přijít nějaký zájezd, asi v 5 autobusech měli přivést ty diváky, ty autobusy někde se prostě, jim něco stalo a nepřijeli. A ty herci nepoznali, že tam nebyli diváci prostě, jo. Já věřím, že to je jenom vtip, já doufám, že to není pravda, jo. Že se to jenom říká, jako jedna z těch anekdot takových absurdních právě. Ale nejhorší je, že se to člověk dovede představit prostě, jo. Že bude hrajou představení prostě. Si nevšimnou, že tam nejsou diváci. Protože tam není žádná rezonance. Jo, protože tam není žádná rezonance. Já si pamatuju, že mě začalo zajímat, když jsem spolupracoval s Jardou, jsme třeba dohráli do té šatny a on říká, no dneska teda jako těžký, hodina byla fakt těžká. Prostě. Já říkám, a co jako bylo těžký? No jak to bylo takový zavřený, furt to nešlo. Pak jsem to začal víc sledovat právě, jo? Že mě zajímalo, odkud on to bere, jo? Jak se na to jako dívá. Protože někomu by se jenom zdálo, že jako někdo přichází něco říká, jo? A pak zjistíte, že tam těch právě těch vibrací jemných, jakoby nad tím vším neviditelných, ty jsou na tom nejzajímavější. Ty jsou na tom nejzajímavější. Jo? Tam to, co je jako daný, to je daný prostě. Jo. Ale to, co tam je daný,
v tomhle, jo, v těch jakoby jemnějších a jemnějších úrovních, tak tam samozřejmě potom jako to už je zajímavý. A myslím si, že v tom právě ta hudba je, nevím, no, já ji vnímám jako, že jde nejdál, jako v tomhle smyslu. Samozřejmě vydařený film taky je dobrý, ale to už jsem dlouho žádný jako i neviděl. Myslím, že dneska už to ani není možné, aby něco takového vzniklo. Pusťte si Buñuela, když chcete vidět dobrý film a zjistíte, jak jste negramotný. Jo. Prostě, protože taky, jo, když chcete, ne, že chcete zničit svět, tak zničte hudbu. Zničte i film, protože se ukáže, že film je mocný, protože se dotýká snový úrovně člověka a chcete manipulovat člověkem, tak mu prostě vlezte do jeho snů. Skrze filmy, jo, a začnete tam prostě jako, a nabídnete mu ty debilní příběhy o tom, jak ona ho má ráda, on jí ale moc rád nemá, ona si rozumí s maminkou, ale maminka to víte, no, ona je taková nemocná, co teda bude, daj jim tu hypotéku, nebo jim ji nedaj, podepíše to ten doktor, jo, připoutaj pozornost k takovýmhle věcem prostě, jo, tak se koukněte na Buñuela, abyste pochopili prostě, já to teď musím říct, protože, no, já to vlastně nemůžu říct, ono, co se to bude vysílat. No, tak to je jedno. Ale že mě jednou potěšil Svirák, když jsem s ním, přeto můžu říct, to druhý vynechám, když jsem byl na týdnu Luise Buñuela, což už je fakt dlouho, já jsem zrušil všechny konzultace a jenom jsem chodil na filmy od Luise Buñuela, takže jsem toho byl plný a pak jsem potkal toho Sviráka a říkám, hele, já jsem teď byl týden prostě ponořený v Buñuelovi a on, já to vím, já jsem nebyl schopný zrušit svoje pracovní povinnosti, já jsem řekl, já jsem zrušil všechny konzultace prostě a šel jsem jenom na Buñuela. A musím ti říct, že si myslím, že jsem teda jenom průměrný divák, ale podle mě Buñuelem film vyvrcholil a taky skončil. Po Buñuelovi prostě už není. Jako, to je, jak se říká o Platónovi. Jo? Všechno po Platónovi jsou jenom poznámky pod čarou. Jo, hezký, zajímavý, jo, ale jsou to poznámky pod čarou. Všechno po Buñuelovi už jsou jenom poznámky prostě pod čarou. Tam prostě se to vyvrcholilo. A on mě tak poslouchá a říká, víš, pro nás režiséry těch jako bezduchých, blbejch pitomostí je snad jediný štěstí, že takovýchhle průměrných diváků za stolik není. A mě tím fakt jako potěšil, jsem si říkal, aspoň, že to ví. Že vyrábí produkty. Ale vlastně tam na tom je to vidět, jo? Na tom je to prostě vidět. To byl jako mladý se starým. Pro boha. To mě ani nenapadlo, jako mám úctu k šedinám. Už je taky začínám mít. Tak jo, tak moc krát děkujem. Nevím, jestli chcete jak. Udělat třeba 5 minut pauzičku na nějaké odskočení, nebo jo. Asi to bude lepší, že jo? Ať potom máme s tím měchýře takový jako víc na pohodu. Takže za 5 minut zhruba bychom se sešli. My vám zahrajeme, naučili jsme se s Ondrou pár písniček.